dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učitivě, dámy a pánové. Dobrý večer. Dneska vyhlásili, nebo včera, nevím, cenu sexistické prasátečko nebo prasátko. To je cena za nevhodnou reklamu, kde se zneužívá žena jako sexuální symbol. A přiznejme si, že jsou takové reklamy, kde žena je skutečně použitá jako nevhodný symbol nebo nepřijatelný, a nebo je to i takový přisprostlý, dvojsmyslný. To je pravda. Ale na druhou stranu mě zaujalo, že ono to má lidovou porotu, tam lidi hlasují, a odbornou porotu. A odborná porota letos vybrala jako sexistické prasátko tuto fotografii. To je policie, myslím, Prahy 1, která si to dala na Facebook s touhle půvabnou slečnou. A oni to vyhodnotili jako, že to je sexistické prasátko. A policie si to dala na Facebook se zdůvodněním, že nejde o nábor, oni se jenom o takový oživení. A je pravda, že mě to třeba oživilo. A rád bych se zastal policistů, protože jak přišli na to, že to nemá žádný kontext, jako ta slečna s těma policajtama. Třeba utekla z domova kvůli domácímu násilí a přiběhla tady ke klukům, aby jí pomohli. Nebo třeba ohlašuje nějaký podnět. Byla někde s partnerem v nějakým rozmarným okamžiku a zjistila, objevila korupci nebo protistátní čin, jde to nahlásit. Jak vědí, že to nemá kontext s obsahem? Policista se usmívá, proč? Protože ví, že bude pomáhat a chránit. Plní tu svoji práci hezky, kouká, mohl by jí dát pokutu za mravnostní delikt, že lítá takhle po městě, kdyby byl nějaký hnusný von. Ne, a ještě to ukazuje hezký sepětí. Naopak, ukazuje to velmi pěkný vztah policistů k ženám a naopak také důvěru žen v policii. Nemluvím o těch ženách, co když vidějí uniformu, tak jsou vzrušený.